Síla sovětského vojenského letectva bývá často spojována s proslulými stíhačkami MiG. V letech studené války byly letouny řady MiG hlavními protivníky 3 generacím západních letadel. MiGy opakovaně potvrdily své bojové schopnosti v četných lokálních konfliktech. Každý západní bojový pilot dokáže rozeznat MiGy ve vzduchu, ale málo který zná jejich historii a lidi, kteří je vytvořili. Film Export Home Video uvádí dokumentární film Historie MiGu. V roce 1931 bylo sovětskému Rusku 14 let. Ekonomika země se pomalu vzpamatovávala z otřesu 2 revolucí a 2 válek. Rozbíhala se obnova průmyslu. Stranický plán technického rozvoje země věnoval mimořádnou pozornost konstrukci letadel, protože letectví bylo důležité jak pro budoucí války, tak pro modernější a rychlejší přepravu. Nové sovětské letouny zaznamenaly významné rekordy uskutečněním dálkových letů do Evropy, Číny a Spojených států amerických. Aby získala více vysoce kvalifikovaných leteckých odborníků, převedla komunistická strana tisíce svých členů do vojenských technických leteckých škol. Jedním z nich byl Artjom Mikojan. Narodil se v roce 1915 v malé arménské vesnici Sanain. Byl nejmladším synem chudého tesaře a od 6 let pracoval jako vesnický pasáček. V roce 1918 se rodina přestěhovala do Tbilisi, kde Artjom a jeho starší bratr Anastas začali chodit do školy. V roce 1923 nastoupil Mikojan do učiliště v Rostově na Donu, aby se vyučil soustružníkem. V roce 1925 vstoupil do komunistické strany a přestěhoval se do Moskvy, kde pracoval v elektrárně. V té době už jeho bratr zaujímal významné postavení v komunistické straně a byl jedním z blízkých spolupracovníků Josifa Stalina. Když byli mezi mladými členy stranické elity vybíráni adepti ke studiu leteckého inženýrství, stal se Artjom Mikojan díky svému proletářskému původu a díky bratrovi v partajní špičce ideálním kandidátem. V roce 1931 nastoupil do Žukovského vojenské letecké technické akademie v Moskvě. Studoval konstrukci letadel a v roce 1935 byl na praxi v Technickém institutu v Charkově. Po návratu do Moskvy se věnoval vlastnímu projektu a ke spolupráci při stavbě letounu získal i své kolegy. V roce 1936 pak na prestižní letecké soutěži představili letadélko Oktyabryonok. Po úspěšném zakončení akademie byl v roce 1937 přidělen do konstrukční kanceláře stíhaček. Tato instituce, založená v roce 1923 Nikolajem Polikarpovem, původně navrhovala lehké víceúčelové dvojplošníky. K nim patřil i slavný cvičný PO-2 za druhé světové války používaný jako noční bombardér. Koncem 30. let se Polikarpovovi dvojplošníky I-15 a jednoplošníky I-16 vyráběly po tisících a kancelář hrála hlavní roli při projektování stíhaček.
Když jsem Mikojan nastoupil, pomáhal s modernizací I-16 a podílel se na projekci I-153 se zatahovacím podvozkem. Polikarpov rozpoznal talent mladého inženýra a pověřil ho prací na všech vyráběných modelech. Polikarpov se domníval, že obratné, ale relativně pomalé dvojplošníky dokáží v boji nahradit rychlé jednoplošníky. Občanská válka ve Španělsku však tuto teorii vyvrátila. V bojích nad Madridem měli díky své rychlosti německé Messerschmitty PF 109E převahu jak nad I-16, tak nad I-153. Polikarpovovy stíhačky bylo nutné nahradit rychlejšími jednoplošníky, které by se vyrovnaly 109. Stalin podpořil zakládání nových konstrukčních kanceláří vedených mladými odborníky, schopnými vytvořit stíhací letoun nové generace. Arťom Mikojan mezitím u Polikarpova shromáždil tým konstruktérů pro realizaci svého projektu výkonné stíhačky. Jeden z nich, Michail Gurjevič, se stal Mikojanovým blízkým přítelem i spolupracovníkem. Narodil se v roce 1892, absolvoval Charkovský technický institut a pracoval v několika konstrukčních kancelářích. Na podzim 1939 předložila Mikojanova skupina projekt stíhačky s označením I-200. Letoun měl využít motoru vytvořeného Alexandrem Mikulinem. Motor AM-35, určený původně pro dálkové bombardéry, byl známý svými jedinečnými výkony ve velkých výškách. S podporou Anastáze Mikojana stranické vedení projekt I-200 schválilo. Letoun měla zhotovit nová konstrukční kancelář vedená Arťomem Mikojanem. Válka s Německem se zdála neodvratná. Vojska Wehrmachtu pochodovala napříč Evropou, jejíž města se hroutila pod bombami Luftwaffe. Sovětská vláda požadovala okamžité dohotovení nového letounu. Mikojanův tým pracoval dnem i nocí a za necelé 3 měsíce I-200 dokončil. V dubnu 1940 zalétal prototyp zkušební pilot Arkadij Jekatov. Zkušební lety prokázaly, že jde o nejrychlejší sovětský letoun. Rychlost přesahovala 640 km za hodinu. Nová stíhačka se začala vyrábět pod označením MiG-1. Jméno získala po svých autorech, Mikojanovi a Gurjevičovi. Zatímco probíhaly zkoušky MiGu, věnoval se Mikojan zdokonalování jeho konstrukce. Modifikovaný letoun označený MiG-3 se odlišoval sloty a další palivovou nádrží. Oba letouny byly zavedeny do výzbroje koncem roku 1940, ale MiGu-1 bylo vyrobeno pouze 200 kusů. Početnější MiG-3 měl dostup více než 12 km a dolet 1248 km. Byl vyzbrojený jedním kulometem ráže 12,7 mm a dvěma ráže 7,62 mm. Ačkoliv se výroba Mikojanových letounů v roce 1941 rapidně zvýšila, v době vstupu Ruska do války převažovaly ve výzbroji zastaralé Polikarpovovy letouny. Ty byly pro Göringova SA snadnou kořistí.
Německá invaze začala 22. června těžkými nálety Luftwaffe, jejichž prvními cíli byla letiště. Vzletové dráhy i pozemní zařízení bylo zlikvidováno. Mezi stovkami sovětských letounů zničených přímo na zemi byly i zcela nové a nepoužité MiGy. Vzdušná válka ukázala, že sovětští piloti MiGy prozatím neovládají. Nové stíhačky vyžadovaly přesnost, jakou piloti zvyklí na jednodušší a pomalejší Polikarpovovy letouny postrádali. Zkušení piloti by mohli z MiGy bojovat a vítězit. Ze zkušebních pilotů byly sformovány dva speciální pluky vyzbrojené MiGy-3, které se proslavily rekordním počtem sestřelů. Pluky vytvořil zkušební pilot Stěpan Suprun, který současně jednomu z nich velel. Vynikající Pjotr Stěfanovský velel druhému. Koncem června odletěli oba pluky na frontu. Suprun byl po 4 dnech bojů sestřelen a zabit. Jeho funkci převzal Konstantin Kokynaky. Pro zkušené piloty už byly Messerschmitty 109E snadným cílem, zvláště ve středních a velkých výškách. Sovětští piloti nicméně zjistili, že MiG-3 má i závažné nedostatky. Měl menší palebnou sílu než 109 a byl pomalejší v malých výškách. Toho využili piloti Luftwaffe a začali s MiGy bojovat v malé výšce, kde měli jasnou převahu. Letky MiGů-3 byly převeleny na obranu velkých sovětských měst neustále bombardovaných nacisty. Ukázalo se, že MiGy jsou mnohem účinnější proti bombardérům než proti 109. Jejich velký dostup a stoupavost byly důležité zejména při nočním stíhání. MiGy si připsali na konto více než polovinu německých bombardérů sestřelených nad Moskvou a Leningradem. I legendární Alexandr Pokryškin uskutečnil na MiGu-3 svůj první sestřel. Když se Němci na podzim 1941 blížili k Moskvě, byla Mikojanova továrna přestěhována do Kujbiševa na Volze. Výroba zde pokračovala až do prosince, kdy se musela na Stalinův příkaz přeorientovat na produkci motorů pro jeho oblíbený bitevní letoun IL-2. Do té doby bylo vyrobeno celkem 3200 MiGů. Pro svou jednoduchou údržbu se některé stroje používaly až do roku 1943 a bojovaly v Moldávii, na Kubáni a na Krymu. V březnu 1942 dostala Mikojanova kancelář několik starých průmyslových budov v Moskvě, kde v dubnu začala výstavba nového závodu. Navzdory potížím způsobeným dvojím stěhováním pokračoval Mikojan se svými inženýry v práci na novém originálním letounu. V roce 1941 postavili dvoumotorový doprovodný stíhač DIS-200 s doletem větším než 2700 km. Jeho zkoušky byly úspěšné, ale zůstal pouze experimentem. Ačkoliv byla výroba MiGu-3 zastavena, Mikojan pokračoval v jeho zdokonalování. Nejdříve ho vybavil vzduchem chlazeným motorem AŠ-82 konstruktéra Švecova. Tento motor byl už použit u Lavočkinovy LA-5, která se proslavila nad Stalingradem. Mikojanův stroj I-211 s motorem Švecov byl dokončený v roce 1943. Přes výborné parametry jej bylo zhotoveno jen 10 kusů, protože Lavočkiny se stejným motorem se již vyráběly sériově.
Díky konstrukčním změnám dosahovaly tyto nové Mikojanovy stroje rychlosti 720 km za hodinu a měly dostup přes 14,5 km. Měli předtlakovou kabinu, palivové nádrže se systémem ochrany neutrálním plynem a 2 kanóny. Ačkoliv se nikdy sériově nevyráběly, jejich přednosti se uplatnily na poválečných proudových letadlech. Když si konstruktéři uvědomili, že vrtule je hlavní překážkou, která nedovoluje stíhačkám s pístovými motory překonat rychlost 880 km za hodinu, přestávaly být tyto motory zajímavé. Přestože proudové motory ještě nebyly dokonalé, jevily se jako perspektivnější. Mikojan a Gurjevič se rozhodli, že vyzkouší proudový motor za letu. V březnu 1945 dosáhla jejich I-250 s kombinací pístového a motokompresorového proudového motoru rychlosti 824 km za hodinu. Pro zvýšení rychlosti byly nutné i aerodynamické úpravy. V roce 1945 postavil Mikojanův tým lehký dřevěný letoun MiG-8, který zalétal zkušební pilot Alexej Grinčik. Tento stroj měl 4 zásadní inovace. Šípové křídlo, tlačný pohon, kachní řídící plochy a příďový podvozek. Šípové křídlo se později uplatnilo při konstrukci proudových letounů. Tento jediný exemplář MiG-8 sloužil jako kurýrní letadlo. Mezitím pokračovala Mikojanova kancelář v experimentování s novými pohonnými zařízeními. V roce 1946 vznikl přepadový stíhač I-270, poháněný raketovým motorem na kapalné palivo. Měl mimořádně velký dostup a stoupavost, ale zásoba paliva mu vystačila jen na 5 minut letu. Při havárii 2 prototypů byl program zastavený. V budoucnosti se měly používat spolehlivější a výkonnější turbokompresorové motory. Koncem války vytvořil Archip Ljuka první sovětský turbokompresorový motor, který však nebyl natolik spolehlivý, aby se dal zkoušet za letu. Místo něj použil Mikojanův tým německý motor BMW. Protože jediný motor neměl dostatečný tah, uvažovalo se, že se pod křídlo namontují 2. S tímto řešením zvyšujícím odpor Mikojan nesouhlasil a navrhnul umístit motory uvnitř draku letounu. Byl to obtížný úkol, ale jeho vyřešení odměnilo konstruktéry skutečně mimořádnými výkony letounu. Nový reaktivní stíhač I-300, pilotovaný Alexandrem Grinčikem, poprvé vzlétnul v dubnu 1946. Let byl úspěšný a Grinčik pokračoval ve zkouškách. Při 20. letu, když byl v červenci předváděn armádě, se letoun náhle přetočil a ve střemhlavém letu se zřítil na zem. Pilot zahynul. Třepetání křídelka způsobilo nadměrné vibrace, jejichž následkem byla katastrofa. Technici redukovali vibrace a testy na dalším I-300 za měsíc pokračovaly. Zkušební pilot Mark Galilei dostal za úkol vyvinout maximální možnou rychlost. Během letu se projevila závada na výškovce a Galilei přistával s téměř neovladatelným letounem. Nehodu zavinili potíže s ocasními plochami. Po jejich odstranění byl letoun mnohem bezpečnější. I-300 byl první Sověty vyráběnou reaktivní stíhačkou a nesl označení MiG-9. Letoun, který poháněli 2 modifikované motory RD-20, vyrobené podle motorů BMW, se představil na leteckém dnu v Tušinu v říjnu 1946. Dosahoval rychlosti 912 km za hodinu a měl dostup 13 680 metrů.
Měl nejlepší výkony ze všech sovětských reaktivních letounů. Za jeho vytvoření obdržel Mikojan státní cenu, nejvyšší státní vyznamenání za mimořádné technické úspěchy. MiG-9 měl několik verzí. V roce 1946 vznikla dvoumístná cvičná verze MiG-9 UTI. Kromě jiného sloužila i ke zkouškám jedné z prvních katapultovacích sedaček zkonstruovaných u Mikojana. O rok později se tato sedačka stala standardní výbavou MiGu 9M, což byl výkonnější letoun dosahující rychlosti 960 km za hodinu. Jiný MiG-9 fungoval jako létající laboratoř při zkouškách naváděcího systému, použitého později u první sovětské křídlaté střely KS-1. Kancelář zatím pokračovala v experimentování se šípovým křídlem, které snižuje odpor při rychlostech blížících se rychlosti zvuku. MiG-15 byl prvním letounem se šípovým křídlem a reaktivním motorem. Při zkušebních letech v roce 1947 došlo k potížím s hydraulickým systémem a podvozkem. Po jejich vyřešení mohl být koncem roku letoun zaveden do výroby. Celá desetiletí patřil do výzbroje Sovětského svazu a ostatních zemí východního bloku, díky čemu se stal jedním z nejznámějších bojových letounů na světě. K pohonu MiGu-15 byl původně použit motor Nin, vyráběný Sověty v licenci firmy Rolls-Royce. Později ho nahradil motor Klimov RD-45. Stíhačka mohla létat rychlostí více než 1000 km za hodinu a měla dostup téměř 16,5 km. Byla vybavena přetlakovou kabinou a katapultovací sedačkou. V 50. letech byl MiG-15 nejvyráběnějším letounem v Sovětském svazu. Čína dostala stovky těchto stíhaček v rámci programu rozsáhlé sovětské vojenské pomoci. Čínští i sovětští piloti létali s MiG-15 během korejské války, v níž se utkali s nejlepšími americkými stíhačkami počátku 50. let F-86 Sabre. MiG měl převahu ve stoupavosti a palebné síle, zatímco těžší Sabre byl rychlejší ve střemhlavém letu. Obě strany nadsazovaly počty sestřelů, ale současně museli přiznat, že jejich stroje jsou rovnocennými soupeři. Zkušenosti z korejské války prokázaly přednosti radaru a proto byl Mikojan vyzván, aby vytvořil verzi MiGu-15 s radiolokátorem. V letech 1949 až 50 byly pod označením MiG-15 bis postaveny a vyzkoušeny letouny s různými radiolokátory a silnějšími motory. Pro zvýšení doletu navrhli konstruktéři verzi s hubicí pro doplňování paliva za letu z tankovacího letounu Tu-4. Jiným způsobem řešení delšího doletu bylo namontování přídavných nádrží pod křídlo. Protože byl MiG-15 velmi rozšířený, potřebovalo letectvo cvičnou dvoumístnou verzi. Ta vznikla v roce 1949 s označením MiG-15 UTI. Byla využita i při zkouškách záchranného systému SK, kdy katapultujícího se pilota chránil při vysoké rychlosti překryt kabiny. Současně se zdokonalováním MiGu-15 se Mikojanova kanceláře zabývala vývojem dvoumístného těžkého přepadového stíhače pro každé počasí I-320, vybaveného radarem.
Zkoušky letounu se 2 motory nad sebou byly úspěšné, ale pro výrobu byl vybrán rychlejší Jakovlev Jak 25. Koncem 40. let považovali piloti rychlost za nejdůležitější faktor při vzdušném boji. Proto se konstruktéři v první řadě snažili vytvořit letoun, který překročí zvukovou bariéru. Na základě MiGu 15 vyvinuli u Mikojana v roce 1949 novou stíhačku. Sériově se vyráběla jako MiG 17. Měla tenčí křídlo se šípovitostí o 10 stupňů větší než její předchůdky. Tato konfigurace, kombinovaná s výkonným motorem Klimov VK1, byla rychlejší než MiG 15. Nový MiG dosahoval při horizontálním letu rychlosti blížící se rychlosti zvuku. Také MiG-17 mohl pod křídly nosit přídavné palivové nádrže. Již tradičně použil Mikojan silnou kanónovou výzbroj. 17 měla v přídi jeden kanón ráže 37 mm a 2 kanony ráže 20 mm. Tento snadno obsluhovatelný a nenáročný letoun byl exportovaný do států východního bloku a do zemí třetího světa. Jeho výkony se osvědčily zejména v bojích na Středním východě v roce 1956, kde demonstroval převahu v rychlosti a palebné síle nad francouzským Dassault Mystère 4. Když byl do letounu instalován nový motor Klimov VK1F, jeho výkony opět vzrostly. V té době vyrobila kancelář svou první křídlatou střelu označenou KS-1. Drak střely tvořila zmenšená verze MiGu 17. Hromadně vyráběná KS-1 s nukleární hlavicí, řízená automatickým naváděcím systémem, byla běžnou výzbrojí strategických bombardérů Tupolev Tu-16. Byla také vzorem pro křídlaté střely a střely s plochou dráhou letu, které u Mikojana zkonstruovali. V polovině 50. let byl odstartován vývoj nadzvukové stíhačky. První pokus, letoun M, poháněn jedním motorem Ljulka AI-7, měl daleko k dokonalosti. Pouze mimořádná zručnost pilota Grigorie Sadova zachránila letoun od havárie, když mu ve výšce 100 metrů vysadil motor. Krátce na to byla změněna aerodynamika letounu a k pohonu byly použity 2 motory Mikulin RD-9B s přídavným spalováním. Upravený letoun poprvé vzlétnul v květnu 1952 a o 2 roky později byl vyráběn jako MiG-19. S křídlem o šípovitosti 55 stupňů snadno dosahoval nadzvukové rychlosti více než 960 km za hodinu. Taková rychlost vyžadovala úplně nový způsob řízení. Proto byla výšková křidélka nahrazena plovoucí výškovkou a celý způsob řízení letounu byl změněn tak, aby měl pilot snazší práci. V roce 1955 byla původní verze nahrazena modifikací MiG-19P, vybavenou radiolokátorem. Tento letoun měl o 1 kanon méně než předchozí verze, ale mohl nosit řízené střely vzduch-vzduch. Byl to jeden z prvních MiGů vyzbrojených řízenými střelami. Přepadový stíhač má pouze minuty na to, aby odstartoval, nastoupal do výšky 16 až 20 kilometrů, dosáhl cíl a zničil ho. Mikojanova kancelář se na několika pokusných verzích MiGu 19 pokoušela tuto dobu minimalizovat. Jednu z verzí SM-30, která nepotřebovala vzletovou dráhu, testoval v roce 1956 Grigorij Šijanov. Tento letoun mohl díky přídavnému raketovému motoru odstartovat z mobilní rampy za pouhých několik minut.
Raketový motor na kapalné palivo byl použit u SM-50, který nastoupal do výšky téměř 20 kilometrů za 8 minut. Mikojanova kancelář se v Sovětském svazu postupně dostala do vedení ve vývoji stíhaček. S přibývajícími prostředky rozšiřoval Mikojan výzkum a vývoj. Kancelář se změnila ve velké moderní zařízení s kvalifikovaným personálem. Ve druhé polovině 50. let řešili konstruktéři otázku hranice dvojnásobné rychlosti zvuku. Nepřekonatelným problémem se zdála tepelná bariéra. Při rychlostech Mach 2 je zvlášť namáhaný povrch draku a proto byly pro lety dvojnásobnou rychlostí zvuku nezbytné úplně nové materiály a aerodynamika. Na experimentálním letounu E5, navrženém v roce 1956, vyzkoušeli delta křídlo. E5 dosahoval při horizontálním letu rychlosti 2000 km za hodinu. Avšak kancelář za překročení Machu 2 zaplatila vysokou cenu. Zkušební šéfpilot Vladimír Nefjodov zahynul při havárii letounu E5 poté, co vysadil motor. Každá katastrofa znamenala pro Arťoma Mikojana velkou bolest. Zkušební piloti nebyli pouze letci neocenitelných technických znalostí, ale i jeho osobními přáteli. Po Nefjodovově smrti pokračovali ve zkouškách Georgij Mosolov a Konstantin Kokinaki. Kokinaki, velitel MiG-3 a ESO druhé světové války, byl jedním z nejzkušenějších Mikojanových pilotů, který se během 50. let podílel na zkouškách letounu MiG-17 a MiG-19. V roce 1958 se začala vyrábět stíhačka MiG-21F s delta křídlem. Byla konstruovaná pro manévrový vzdušný boj, dosahovala dvojnásobné rychlosti zvuku a výšky přes 18 kilometrů. Letoun mohl být použitý i k útočení na pozemní cíle. Byl vyzbrojený 2 kanóny ráže 30 mm v trupu a bombami a raketami na závěsnících pod křídlem. Po adaptaci v roce 1959 mohl používat řízené střely vzduch-vzduch typu K-13. Počátkem 60. let se stal součástí výzbroje států východní Evropy, Finska a Indie. Modifikace MiGu 21F, označená E66, byla letadlem rekordů. Například v roce 1959 dosáhl Georgij Mosolov rychlosti 2384 km za hodinu a překonal tak rekord letounu Lockheed Starfighter. Jiný rekord Starfighteru byl zlomen v roce 1961, když Mosolov dosáhl výšky 33 440 metrů. Mikojanova stíhačka s delta křídlem se stále používá u cvičných jednotek a v leteckých školách. Experimentální stíhač E8 měl kachní plošky a vstup vzduchu k motoru pod trupem. Další zkušební letoun vytvořil Mikojan, aby pomohl svému příteli Andreji Tupolevovi při vývoji nadzvukového dopravního letounu. Tento bezocasí letoun, označovaný MiG-21I, sloužil ke zkouškám nového křídla pro Tu-144, které poprvé vzlétlo v roce 1968. Další vývoj MiGu-21 přinesl instalaci palubního radiolokátoru. Víceúčelový stíhač MiG-21PF z roku 1960 měl radiolokátor umístěný v kuželu vstupního ústrojí. Dokázal vyhledávat a sledovat cíle za každého počasí ve dne i v noci. Tento nový MiG měl výkonnější motor, systém ovládání mezní vrstvy zlepšující výkony při přistání a měl i dokonalejší katapultovací sedadlo.
V roce 1966 se ve Vietnamu konfrontovali MiG-21 PF s letouny F-4 Phantom firmy McDonnell Douglas. Lepší obratností a výhledem z kabiny anulovali MiG-21 bojovou převahu Phantomů. MiGy si vedli ve Vietnamu tak dobře, že se Mikojanova kancelář rozhodla pokračovat v jejich modernizaci dalších 20 let. Od roku 1958 se v Sovětském svazu, Indii, Československu a Číně vyrábělo ve velkém celkem 17 různých verzí letounu MiG-21. Tyto letouny slouží ve výzbroji více než 30 zemí světa. Nejnovější verze MiG-21 BIS se vyráběla až do roku 1986. Stroj se zcela odlišoval od původních 21. Jeho motor R-25-300 umožňoval dosažení rychlosti Mach 2,05 a dostupu 17 km 632 metrů. Letoun byl vybavený zdokonaleným doplerovským radiolokátorem a katapultovacím sedadlem, dovolujícím opustit stroj v nulové výšce. MiG-21 BIS je vyzbrojený kanonem ráže 23 mm a řízenými střelami vzduch-vzduch krátkého dosahu na 4 závěsnících. Ačkoliv byl MiG-21 výborný pro manévrový vzdušný boj, nehodil se na likvidaci velmi vzdálených cílů. Koncem 50. let potřebovala sovětská protivzdušná obrana letoun k ničení strategických bombardérů a střel s plochou dráhou letu. Měl dosahovat trojnásobné rychlosti zvuku a nosit řízené střely velkého dosahu. Mikojan hledal cesty, jak se přiblížit rychlosti Mach 3. Jeho E-50 z roku 1957, poháněné turboreaktivním motorem a raketovým motorem na kapalné palivo, dosahovalo rychlosti 2400 km za hodinu. Zkouškami těžkých letounů získali konstruktéři zkušenosti, jak vytvořit zcela novou přepadovou stíhačku. E-155 poprvé vzlétlo v březnu 1964. Mělo lichoběžníkové křídlo, boční vstupy vzduchu k motorům a zdvojené ocasní plochy. Tato těžká stíhačka byla konstruována pro rychlost Mach 2,83. Zvýšení rychlosti si vynutilo nové materiály a technologie. Drak E-155 byl vyroben z nerezavějící oceli a slitin titanu. Mimořádně komplikovaná série zkoušek, kterou tento typ potřeboval, trvala celých 6 let. V roce 1970 byl letoun zařazen do služby jako MiG-25. Jednou ze základních verzí byla strategická průzkumná modifikace MiG-25R, určená pro fotografický a radioelektronický průzkum. Jinou masově produkovanou verzí MiGu-25P byla radiolokátorem vybavená přepadová stíhačka se 4 řízenými střelami R-40 velkého dosahu. MiGy-25, označované E-133 a E-266, zlomily v dané kategorii 29 výškových a rychlostních rekordů. Některé z nich zatím nikdo nepřekonal. Jeden z nejpozoruhodnějších je z roku 1957, kdy Mikojanův šéfpilot Aleksandr Fedotov nastoupal do výšky 30 km a 400 metrů za 4 minuty a 12 sekund. Dlouhá léta byly všechny informace o konstrukci, vybavení a obsluze MiGu-25 přísně utajovány. Ironií osudu se však právě tento MiG dostal jako první do rukou vojenských expertů NATO, když s ní v září 1976 uletěl poručík Viktor Bělenko do Japonska. I když Sověti dostali stroj zpátky, měli američtí letečtí experti dost času na důkladnou prohlídku.
Sověti byli nuceni letoun zdokonalit. Nová verze z roku 1977 nosila dokonalejší řízené střely a měla infračervený systém pro vyhledání a sledování nízkoletících cílů. Sloužil až do začátku 90. let. Ve stejnou dobu, kdy se modernizovala 25, vytvořila konstrukční kancelář raketoplán. Letounek známý jako Spirál zkoušeli v polovině 70. let, ale do vesmíru nebyl nikdy vypuštěný. Od poloviny 60. let pracoval Mikojan na bojovém letounu, který by nahradil MiG-21. Nový výtvor měl křídlo s proměnitelnou geometrií. Tato koncepce se snažila spojit přednosti přímého křídla při startu, přistání a podzvukových rychlostech s přednostmi šípovitého křídla při rychlostech nadzvukových. Prototyp byl zalétán v dubnu 1967. O 3 měsíce později byl nový letoun s označením MiG-23 představený veřejnosti na leteckém dnu v Domodědovu u Moskvy. Díky proměnitelné geometrii křídel od 16 do 72 stupňů mohl tento letoun provádět úplně jiné manévry. Představila se i další verze stíhačky MiG-23 PD. Měla delta křídlo a přídavné zdvihové motory zkracující start a přistání na dráze dlouhé 167 metrů. Tento letoun zůstal jen experimentem, ale typ s proměnitelnou geometrií křídel byl v roce 1969 zaveden do výzbroje. MiG-23 byl prvním lehkým MiGem, který mohl nosit těžké řízené střely středního dosahu a stejně jako jeho předchůdce dokázal vzlétat z nezpevněných ploch. Byl to jeden z předních sovětských vojenských letounů a stejně jako MiG-21 se vyráběl ve velkém množství. Nejrozšířenější verzí byl téměř 15-tunový MiG-23 ML. Měl radar a uletěl 2400 km za hodinu. Jeho obvyklá výzbroj obsahovala 2 řízené střely středního dosahu R-23, 2 řízené střely R-60 malého dosahu a 23 mm kanon pod trupem. Měl přístroje pro snadnější zaměření cíle. MiG-23 mohl nosit i bomby a rakety pro útok na pozemní cíle, ale ukázalo se, že je pro tento účel málo efektivní. Snaha získat lepší bitevní letoun vyústila v roce 1972 ve zkonstruování zcela nového MiGu-27, který vyšel z původního MiGu-23. Radiolokátor zde nahradil laserový dálkoměr a optický systém pro zaměřování pozemních cílů. Konstrukce letounu byla zesílena, aby odolávala soustředěné palbě protivzdušné obrany. Letoun dokázal nést téměř 4 tuny bojového nákladu, včetně bomb, raket a řízených střel. Měl zabudovaný 6hlavňový rotační kanon ráže 30 mm. MiG-25 a MiG-23 byly posledními letouny Artjoma Mikojana. Tento nadaný konstruktér osobně řídil práci na více než 100 letounech, které jeho tým vytvořil. Mikojan byl v posledních letech svého života vážně nemocen. Zemřel na infarkt během operace v roce 1970. Po jeho smrti převzal vedení kanceláře jeho žák Rostislav Běljakov.
říjnu 1977 poprvé pilotoval Aleksandr Fedotov nový víceúčelový bojový letoun MiG-29, letoun 4. generace. Bylo to poslední letadlo, jehož zkoušky Fedotov dokončil. V roce 1984 tento legendární pilot zahynul při testování MiGu-31. Až do poslední chvíle se snažil letoun zachránit. Na jeho počest po něm pojmenovali školu zkušebních pilotů. Po úspěšném zakončení zkoušek se MiG-29 začal v roce 1982 vyrábět. Letoun má prodlouženou náběžnou hranu a jeho konstrukce v široké míře využívá kompozitové materiály. MiG-29 je poháněný dvěma motory RD-33 v gondolách pod trupem. Tyto motory mají poměr tahu k hmotnosti větší než 1. V 80. letech se MiG-29 stal významným stíhačem vojenského letectva Sovětského svazu. Tento letoun překonává všechny své předchůdce v obratnosti. Má malý poloměr zatáček, úhlová rychlost zatáčení je 26 stupňů a při malých rychlostech dokáže létat na velkém úhlu náběhu. MiG-29 může vyvinout rychlost 2400 km za hodinu, má dostup 18 km 240 metrů a stoupavost 384,8 metrů za vteřinu. V trupu má zabudovaný kanon ráže 30 mm a stíhací verze může nést 6 řízených střel vzduch-vzduch. Standardní vybavení se skládá ze 2 řízených střel R-27 středního dosahu, 2 řízených střel R-60 a 2 R-73 malého dosahu. Pokud je vyzbrojený bombami a raketami, dá se použít i k ničení pozemních cílů. Tuto stíhačku má ve výzbroji Alžír, Polsko, Německo, Sýrie, Indie, Irák a další země. Po sjednocení Německa dostala Luftwaffe několik MiGů z inventáře východoněmeckého letectva. A tak nyní němečtí piloti létají na strojích, proti kterým měli původně bojovat. MiG-29 získal velký respekt v celém světě, zvláště po svém senzačním představení na leteckém show ve Farnborough v roce 1988, kde zkušební piloti Mikojanovy kanceláře předvedli jeho výjimečné manévrovací schopnosti. Z MiGu-29 vyšla dvoumístná cvičná verze MiG-29UB a palubní modifikace MiG-29K, která má kachní řídící plošky usnadňující pilotáž. Posledně jmenovaná verze byla zkonstruovaná pro první sovětskou letadlovou loď Admirál Kuzněcov. MiG-29K, první palubní letoun Mikojanovy kanceláře, byl 5 let testovaný na letišti s rampou, kde piloti nacvičovali novou techniku startu a přistávání. Po několika zkušebních letních přistáních se v listopadu 1989 letoun Taktara Aubakirova poprvé dotknul paluby letadlové lodi. Poté bez použití katapultu zase odstartoval. V létě 1992 byl na Mos Aeroshow ruské veřejnosti poprvé představen další MiG nové generace, MiG-31, který vznikl v roce 1975 na základě MiGu-25, ale 15 let byl zahalen tajemstvím.
Tento těžký přepadový stíhač o hmotnosti 45 tun se dvěma dvouproudovými motory RD-30 F6 měl vysoké výkony svého předchůdce. Jedna-třicítka může dosahovat rychlosti až 3040 km za hodinu a má dostup 19 km 760 metrů. Od původního MiGu 25 se však zásadně odlišuje moderním vybavením. Radiolokátor zaslon s pevnou anténou a elektronicky vychylovaným paprskem má dosah 288 km. Nízkoletící cíle mohou být zachyceny infračerveným vyhledávacím a sledovacím systémem. Řízení palby dovoluje sledovat až 10 cílů současně a proti 4 vést palbu. Tento unikátní přepadový stíhač dokazuje invenci Mikojanovy konstrukční kanceláře, která se za 50 let rozrostla z malého oddělení v jeden z největších leteckých podniků Sovětského svazu. Její konstruktéři navrhli, postavili a vyzkoušeli více než 180 letadel. Stíhačky MiG jsou synonymem vysokých výkonů a spolehlivosti. Pro ruské letectví pak mostem do 21. století. Na české verzi spolupracovali Jiří Klem, Oldřiška Podhorcová, Patrik Kettner, Zdeněk Picmaus, Helena Němcová, Ivana Milanová a Tibor Podhorec. Pro film Export Home Video vyrobil ČAV 1995.